Dobrý den, zdravím vás, hostem našich legend je přední český DJ Michal Burian. Míšo, zdravím tě. Ahoj Milane. Tak vážím si to, že jsi dorazil. Michale, ty jsi aktivní už od 15 let, ty jsi opravdu v 15 letech hrál svoji první dízu, je to tak? Je to tak? Nějaký školský večírek. Přesně tak. Já takhle, upřímně, možná to bylo ještě dřív, ale jestli se tomu tak dá říct, ale ještě i na základní škole. Si pamatuju, když jsme měli jakoby vánoční večírek ve třídě, takže jsem přines sbírku svých singlů a tam byl takový ta skříň hrací, ten gramofon a na tom jsme si tam v podstatě ty písničky pouštěli. Na tom vánočním večíru, takže to byl úplně jakoby začátek. A pak to byla střední škola, kde to pokračovalo už jako, že to bylo jako diskotéka pro spolužáky. To jsme měli podobně. A proč jsi začal hrát a pouštět vlastně muziku lidem? Tam byl nějaký vzor, nebo co bylo určující, protože jsi to dělal? Ale jako úplně nevím, kde byl ten jako jasný impuls, ale vím, že třeba moje máma doma měla takový malý jako rádio s gramofonem a sbírala singly, kupovala si je. A to byla moje jako nejoblíbenější hračka jako dítě, že jsem si to vždycky vzal a pouštěl jsem si ty desky. Takže už asi v tom bylo jako něco... Ano. Jo, tak to začalo prostě. Pak táta byl muzikant, takže jsem vlastně k tomu měl nějaký chodil jsem i do hudebky hrát na nějaký nástroje hudební, takže já jsem jakoby tu hudbu měl spojenou furt, jako celé to dětství, až pak jsem si nejdřív myslel, že budu třeba mít nějakou kapelu a tak, jsem jako začal s klukama hrát nějaký věci, hrál jsem na klávesi, ale pak jsem měl možnost vycestovat do zahraničí. Viděl jsem mixovat DJ prostě z vinilu, z gramofonu a najednou říkám, aha, tak to je asi to. To je ta cesta. To je ta cesta, přesně tak. To my se dostaneme, to bylo zásadní pro tebe. Já mám takovou vlastně k dnešnímu dni už bizarní vzpomínku mlhavou, kdy my jsme spolu v roce 1988 hráli na nějaké přehlídce v Kamenici nad Lipou, kde jsme pouštěli písničky a uváděli. Tam jsme jako byli na stejný čáře startovní, dá se říct. Vzpomínáš si na to? Tak to byly ty začátky, ano, tak jako disc za totality v České republice pouštěl asi jakože singly, ještě vinilový, že jo, pak to přišlo na CDčka, ale to bylo někde právě ten zlom asi. To bylo někdy po 90. roce. Když se začaly vlastně vyrábět ty CDčka a vždycky k tomu něco říkal, no. Takže tak nějak to začínalo. No. A pak si se mi ztratil z dohledu a po roce 90 já jsem vlastně přišel z vojny a najednou ty už si byl Electromike. A zjevením pro mě bylo, že ty už si neměl ten mikrofon v ruce a hrál si z vinilu a tu muziku si míchal, mixoval. A to já jsem vůbec nepochopil. Kde došlo k tomu přerodu, že z toho DJ s mikrofonem se stal ten Electromike a ten člověk, který mixuje tu hudbu? No já jsem právě měl tu možnost, protože jak jsem říkal, táta byl muzikant a jezdili na západ, takže někdy kolem právě před tou revolucí těsně dostali i tu možnost si třeba vzít sebou člena rodiny, což předtím nebylo, to naopak my jsme nesměli nikam, protože se báli, že bychom utekli asi na ten západ s ním. Takže mě táta vzal do Norimberku, když tam měli nějaký angažmá a já jsem vlastně večery tam prošmédil centrum a objevil jsem tam nějaký klubík, který jsem se šel podívat a tam byl Černoch s dvouma technik s gramofonama, skrčoval a mixoval do sebe tu muziku a já jsem z toho byl úplně hotový. A jel jsem domů s tím, že si musím pořídit ty gramofony prostě. Takže tam byl jako ten cíl, takže gramofony v té době, oni dneska jsou drahý, ale v té době ještě, že to bylo strašně moc peněz. Takže jsem na to šetřil, pořídil jsem si gramofony, pořídil jsem si ty desky a učil jsem se to mixovat. No. Takže po nějakých, tak samozřejmě to nebylo ze dne na den, ale jako nějaký rok to trvalo, ale ta vize byla jasná. A začínat. Takže tam vzniklo to, co ty jsi si pak všimnul, že najednou hrajou z těch vinilů. A začínat v Čechách s tím, že já nemluvím a já jenom mixuju a budu hrát trošku jinou muziku, než na kterou ty lidi úplně přišli, muselo být strašně těžký. Bylo to těžký, no. Ale zase na druhou stranu, že byl jsem mladý, tak jsem chtěl být něčím jiný, odlišovat se, takový ten vzdor tomu okolí, takže to zase na druhou stranu, jako nedělal jsem to pro peníze, dělal jsem to proto, že mě to fakt bavilo a člověk si tím jako natáhne zase jako fanoušky, kteří řeknou, jo, to je super. Takže tak, no. Mě to mixování taky udivilo a já si pamatuju, když jsme se potkali v českobudějovické diskotéce New York, kde si položil dvě stejné desky, Robin S. Show Me Love a říkal si, a teď to spoj. A mě to trvalo 2 roky, než jsem to vlastně pochopil, protože jedním uchem musíš poslouchat jednu tohle desku a druhým na sluchátko druhou desku. Bylo to strašně složitý, jak tobě to trvalo dlouho?
No, chvíli mi to trvalo taky přesně tak, jak říkáš, než jsem přišel na ten vlastně princip toho mixování, protože si ještě jako řekněme, že to byla doba, kdy nebyl YouTube. Ano. Nebyl tady žádný kolega, který to dělal, který by ti poradil, takže vlastně všechno, co kolem toho bylo, si musel někde nahledat, zjistit si. Bylo tenkrát, nevím, jestli ty si to zaregistroval, ale Slováci měli DMC časopis, který já jsem odebíral. Všichni jsme odebírali. Ano, a z toho se dali čerpat, že samozřejmě nějaký tyhle informace. A tak, no. Takže jako chvilku to trvalo, pak jsem pochopil, co říkáš ty, jak je to potřeba jako zrychlit nebo zpomalit, poslouchat správně. Díky tomu, že jsem asi hrál na nějaký nástroj hudební, takže jsem měl nějaký dispozice k tomu, takže ty věci jsem naštěstí slyšel. Takže tak, no. Ale pak přišel ten impuls, kdy najednou mi volá někdo z Českých Budějovic a říká, ty hraješ z gramofonu, my tady otvíráme klub, kde chceme, aby se mixovalo. Nechtěl by si tady hrát u nás? A to bylo jako ten největší start. Jak se jmenoval ten člověk, který to tam měl v Budějovicích, ten New York? Michal Gipes. Michal Gipes to postavil, zrealizoval a ten to vlastně odstartoval. To byl skvělý klub. New York byl fantastický. Bylo to super. Na tu dobu to bylo úplně jako, že wow, to neexistovalo. I dneska by to bylo super, natož tenkrát, že jo. A to načasování toho, kdy ty si řekl, že budeš míchat a budeš hrát trochu jinou muziku, se vlastně ukázalo jako správný, protože byl samet. A po roce 90 tady tak nějak začala vznikat klubová scéna, takže my jsme tady měli pražský DJ, já si vzpomenu na Loutku, na Bydla, Krise Sádlera a ty si se víceméně včlenil mezi ně, tak. Takže z těch jižních Čech si dorazil do té Prahy, je to tak? Je to tak. Je to tak. 6 let v jižních Čechách a pak stěhování do Prahy. Stěhování do Prahy. Člověk může hrát různou muziku, může míchat různou muziku a ty jsi byl trancový zpočátku. Tak. Ono to bylo, ta Praha byla vždycky taková houseová, ale právě ten Loutka, Bydlo. A zase my jako v těch jižních Čechách jsme docela často, když jsme měli čas, tak jsme jezdili do Německa, kde vlastně spíš jako jela ta tvrdší scéna, ta trencová, rychlejší a tak, takže to mě víc jako inspirovalo. Fenoménem 90. byla akce Love Parade a tam ty si tuším jako první Čech vlastně zahrál. A jak jsi se tam dostal do toho spolku? Ano, to byl ten vývoj, vlastně to, že jsem už jako nejenom pouštěl desky nebo mixoval, ale že jsem vlastně začal tvořit i vlastní tvorbu a můj první vlastně single, co jsem udělal, vydalo vydavatelství MFS, kde vlastně vydával tenkrát i Paul van Dyk. Ano. A on jezdil k nám do Čech hrát, takže vlastně nějak jsme se jako seznámili jsme se hlavně s tím majitelem toho labelu, já jsem mu dával nějaký moje dema a tak a přišel den, kdy řekl, jo, to se mi líbí, to vydáme. Takže vlastně tam vzniklo nějaký pouto na ten berlínský label a díky němu já jsem se dostal i do Berlína, různě i do Anglie třeba hrát a právě i na tu Love Parade, kde oni i pořádali ty vozy, kde vlastně, ano, že, to byla ta prezentace, buď klub nebo vydavatelství, mělo ten svůj kamion, na kterým vlastně hráli ty umělci a jezdilo to prostě tím městem. Bylo to neuvěřitelný. Jako neskutečný. V tvém případě ta progrese by tedy nenastala, kdybys neprodukoval a nevydával muziku? Určitě. Kdybys byl jenom DJ, tak by to tak by si zůstal tady tím regionálním DJem. Vy jste navázali s Paul van Dykem nějakou spolupráci, vlastně jste kamarádi. Jsme kamarádi, on potom z toho labelu odešel, on si pak založil svůj label, ale já jsem v podstatě zůstal v tom label, který prostě, kde on byl na začátku, ale známe se do dneška, hrajeme spolu, když tady třeba je a tak, takže jako tam nějaký to pouto je furt. Dalším fenoménem 90. bylo to, že my jsme si o tom taky chtěli číst, o té muzice a o tom všem. A tam byl časopis Strip Mag. Jo. Ten byl skvělý. Bylo super, že vůbec tady něco takového existovalo. Já myslím, že těch časáků bylo víc, ale už si nespomenu na jich. Byl Trip Mag a byl já myslím, že Aleš Blaha dělal Baseline, ten časopis, takže... Součástí toho Tripmagu bylo taky tvůj namíchaný set a myslím, že to číslo toho Tripmagu s tím setem bylo jedno z nejprodávanějších. Je to pravda, je to asi jako nejúspěšnější tento přílohové CDčko, který ten časopis vydal tenkrát. Ty jsi říkal, že jsi se věnoval produkci, musel si postavit studio,
Jakým způsobem? Vysvětli mi to, já tomu vůbec nerozumím. Musel si postavit studio a ano, řekl musel si, jsem si postavit, koupit koupit si počítač, koupit si nějaký mašinky, tenkrát ještě to nebylo úplně jako dneska, můžeš vlastně skládat v tom softwaru, tenkrát si musel mít nějaký hardwareový věci k tomu, protože ty počítače nebyly tak výkonný, takže ano, musel si zase investovat do tohoto vybavení, naučit se s tím něco dělat a když tím člověk žije vlastně, tak ono to prostě jde. No. A to děláš do dneška, si v tom aktivní studiu jo, pořád? Mám studio, mám pořád. Byly skvělé festivaly v 90. letech. Já občas jako až s dojetím vzpomínám na třeba Creamfields, což dělal Jirka Pokorný. Přesně tak. A nebo Lucky People Center, což se dělal Pepa Sedloň. Ty byli asi první možná, ano, pak to nějak ten Creamfields přebral na několik let. A vím, že v tom Creamfieldse byl zaháčko. Summer of Love, ještě musíme zmínit, Aleše Blehy, Pardubice a Svoušice, to bylo taky legendární. Ty jsi se do Creamfield zaháčkoval nejenom do té české verze, ale hrál si, tuším, i na těch zahraničních. Hrál jsem i na zahraničních Creamfields a hrál jsem v Polsku Creamfields, co dělali vlastně, hrál jsem přímo v Liverpoolu, dokonce 2krát. Dokonce jsem hrál i v jejich liverpoolském klubu Cream. Takže to mám do dneška fotku, jak stojím před tím klubem pod tím logem Cream a jsem na to teda pyšnej. To bylo super, no. Těch míst bylo hodně, no. Pojďme se o tom bavit, protože ty si vlastně s hraním objel půlku světa. Hrál jsi v Ázii někdy? Hrál jsem v Indii. Protože vlastně jeden můj kolega, který vydával právě taky na labelu MFS Berlíně, byl z Indie, takže tam pořádal několikrát takové jako turné, takže jsem byl několikrát v Indii. To bylo hodně zajímavý. A oni ví, o co jde, nebo na to koukají jako na překvapení? Chápou to? Jo, tam určitá skupina lidí ví. Samozřejmě tam prostě to je jiný svět úplně. Ale ano, jo, ví. A Japonsko si neskoušel? Ne, Japonsko jsem nebyl, tam ani nějak nebyla nikdy. Já jsem v podstatě asi Japonsko a Austrálie, tam Afrika, tak tam jsem nezavítal. Všechno myslím, že se krásně zúročilo někdy po roce 2000, protože ty si dlouho byl Electromike. Kdo to vymyslel, to Electromike? Zíl ještě. To byla kombinace nějakého mýho nápadu a ještě jako nápadu mýho kamaráda, který právě říkal, protože moje rodina má Elektroburian, což je obchod s elektrem v Pelhřimově. Ten je pořád. Ano, ten furt existuje, dělají to moji bráchové a on právě říkal, tak když jsi z Elektra, tak jsi Electromike přece, ne? Takže tak nějak to vzniklo. Aha, tam jste prodávali tohle ještě, ne? Určitě. No a najednou zmizel Electromike a byl Michal Burian. To my jsme se jako všichni divili, proč vlastně si změnil to zavedené jméno. Já myslím, že ten Electromike nešel moc do zahraničí. Přesně tak, to byl ten důvod, vlastně to byla ta doba, kdy jsem začal v tom zahraničí být víc aktivní a oni to hrozně komolili a prostě špatně psali a tak. Takže právě tenkrát mi dělal manažera právě Jirka Pokorný a i právě s manažerem toho berlínského labelu, s Markem Riederem jsme si jako řekli, že by to chtělo nějakou změnu. A oni říkali, ty se jmenuješ tak nějak jako mezinárodně, tak se prostě říkej tak, jak se jmenuješ a je to. Takže jsme to riskli. Já si ani nemyslím, nebo tenkrát jsem necítil, že by to bylo takový riziko, ale pak by spousta jako kolegů říkala, tu jsi si jako odvážil dost, do toho jen tak nikdo nejde měnit takhle značku. Pak byla spousta lidí, která řekla konečně. Třeba. Konečně se přejmenoval. Jo. No, ale po tom roce 2000 ty si získal spoustu ocenění v Czech Dance Music Awards, byl si mnohokrát vyhlášen vlastně nejlepším DJem, to všechno se stalo. Ty jsi i kmenovým DJem Dance Extravagancy na Evropě 2, tam si taky byl vyhlášen několikrát tím nejlepším DJem. DJem roku. Měl jsi svoji vlastní noc, asi pamatuju, Zen v Roxy si měl třeba? Ano, měl jsem Zen v Roxy a to taky byla jako vyhlášená nejlepší klubová noc třeba několikrát. No a co se toho pražského hraní týká, kde ty jsi všude byl? Já jsem to pozapomněl. Já si pamatuju na Meku, tam jsem velmi rád chodil, vždycky tady byl ten Duplex. Já jsem i takhle, jedinou vlastně asi velkou rezidenturu jsem měl právě v Roxy, kde vlastně to byl první klub, který, když jsem se přestěhoval do Prahy, mi dal tu možnost se tam prezentovat. Takže tam jsem vydržel opravdu dlouho, ale samozřejmě jsem hostoval i na různých jako jiných akcích, tady po Praze přesně jak říkáš, Duplex, Meka, Radost FX. Ano, takže tam jsem určitě všude hrával, ale tu hlavní rezidenturu jsem měl v Roxy.
velký hraní v halách a s tím ty máš taky svoji zkušenost, protože já mám pocit, že tam se myhla nějaká T-Mobile Arena. Ano. Ano, to vlastně to bylo období, kdy tady se začaly dělat velký akce, nejen tady, hlavně dělali se ve světě, ale i tady se začala dělat taká jedna z prvních, nevím, jestli si pamatuješ, na letišti v těch halách velkých, tak tam byl třeba jako Timo Maas. Ano. Masiv se to jmenovalo, taková velká halovka, že v Brně se dělali takový ty Orion Hall a tyhle věci. A potom vlastně United Music přivezli Sensation White do O2 Areny, takže teď najednou vznikly jakoby tyhle velké akce. Ta doba si říkám, že jako kam to dneska zmizelo, že vlastně jako... Je to řídký všechno strašně. Ano, furt se jako říkalo, že to je okrajová záležitost, ale přitom lidi chodili do hal na velký party. Dneska si to jen tak nikdo nedovolí, jako akci pro 15-20 tisíc lidí. Já si vzpomínám na KC Karlov v Benešově. Tak to bylo taky legendární, to bylo ano. Fantastický. Na to vzpomíná asi jako hodně lidí. Ano. No těch vln, kdy to šlo nahoru a pak to spadlo, tady bylo několik. Ono se říká, že vlastně KC Karlov a ten první house a nic lepšího nebude, ale pak tady bylo to vzednutí, já říkám jako druhá vlna. Vlastně Sensation, už to šlo do většího a to všechno. A ty si před chvilkou říkal, že to všechno jako zmizelo. Nastane ta třetí vlna. Já mám pocit, že po tom covidu se to všechno proměnilo a proměnily se i potřeby té nové generace, že už o to nemá jako moc zájem. Nevím. Upřímně tak pubertální generace poslouchá spíš jako ten novodobý hip-hop, že jo? Ty mají trošku jiný jako preference, i když ono už je to dneska trošku s tou taneční muzikou jako všechno propojený. On prostě od té doby, co David Guetta začal brát popový zpěváky a dělat s těma taneční hity, tak vlastně ta taneční muzika jakoby zkomerčnila, dostala se jako mezi ty masy, ale zase na druhou stranu, já nevím, mně se z toho nějak vytratilo právě to kouzlo a už i takový ten zájem zase na druhou stranu chodit na ty velké akce, kde vlastně, že vlastně se to hraje všude, není to tak zajímavý pro ty lidi. Spousta podniků se zavřela po covidu v Čechách. Skoro ten covid, samozřejmě ten s tím zamíchal hodně, takže... Lidi i méně chodí. Tak, dneska ekonomická situace není úplně asi nejlepší, že jo, kterou jsme tady kdy měli, takže si lidi vybírají, za co ty peníze utratí, tak doufejme, že bude líp, jak se říká. Vždycky tady zůstanou asi nějaký místa, kde se bude chtít jako trsat a kam ty lidi budou chodit, ale ten vývoj nevím. Co se týká hraní samotného, ty jsi začínal z vinylů. A to byla tady těžká práce, protože to se všechno muselo dělat na ucho a všechno ručně. A to už dneska není. Dneska to není, dneska se, jak se říká, může dělat to DJ skoro každý, protože si na display playeru nastaví rychlost a ono to funguje, že jo, takže ten sluch k tomu jako nepotřebuje. Že jo, ten základní který my jsme museli z těch vinylů mít, tak v podstatě dneska může být Perez Hilton DJka, že jo. Tak je, nejlepší, jedna z nejlepších. Vracíš se někdy k vinylům, k tomu hraní, protože já předpokládám, že máš doma pořád ty gramofony a pořád si to někdy zkusíš. Já vždycky, když to udělám, tak zjistím, že to je strašně těžký. Ono to člověk úplně nezapomene, ale je to strašně těžký. Vracíš se k tomu někdy veřejně, nebo ne? Vracím se k tomu i veřejně. Občas někdo dělá právě tyhle ty akce vzpomínkový z těch vinylů, takže já všechny ty vinily mám ty gramofony. A dokonce za covidu jsem i občas dělal takovou jako studio session video přenos, kdy jsem právě i z gramofonu z toho studia hrál. Něco je uložený dokonce na YouTube do dneška, takže hraju z těch gramofonů rád a já to teda mám asi jako ježdění na kole. Stačí zapnout ten gramofon, vzít si tu desku a sluchátko a už to funguje. Ty jsi tady zmínil Paul van Dijka a další. Kdo na tebe z těch světových DJů zapůsobila, s kým se třeba znáš, jsi v nějakém kontaktu, protože to jsou slavné jména, který ty si potkal, to jsou ikony. Z takových těch, z těch ikon jsem měl to velký štěstí, že jsem skoro všechny potkal osobně, nebo jsem s nima hrál prostě na akcích a vždycky to bylo s respektem obrovská moje inspirace a nějak mě to posunulo, když jsem viděl, jak to oni dělají, učil jsem se z toho. A jestli jako, já jsem si bral vždycky z každého něco, takže tím jsem se snažil i tvořit jakoby nějaký svůj zvuk, protože i spousta lidí mi říkalo a říká, že prostě přijdou do klubu, neví, kdo hraje, ale podle toho zvuku, jaký
jaký se tam hraje, to poznají většinou. Takže, a co si myslím, že je asi na tom to nejdůležitější, být originální. Protože originální v čem? Ve výběru hudby nebo v míchání v čem? Ve všem. Ve všem. Prostě být jako originální DJ v té své produkci, v tom, jak se prezentuješ, protože jako být kopie někoho dalšího, to je jako už pokud chceš jako něco dosáhnout, tak jedině díky tady tomu té originalitě. Originální myslím, že byla Vltava, protože i na komerčních diskotékách v Horní Dolní, ne, to já si pamatuju, chtěli Michala Buriana a Vltavu. A mezi ty popsongy se zařadila ta verze. Čí to byl nápad? To bylo skvělé. To byl můj nápad. Byl to můj nápad, s kterým jsem, já mám Vltavu hrozně rád a s kterým jsem jako dlouho jsem nad tím přemýšlel, jestli se do toho pustit, jestli je to správný vůbec jako zasahovat do tohohle z toho díla. A pak právě přišla nabídka vystoupení na právě té Sensation White s tím, že byl jsem dotázán, jestli bych nechtěl to vystoupení nějak zpestřit a nevymyslet něco speciálního, jedinečného pro to vystoupení. Takže vzniklo tohleto, vznikla ta Vltava, ta verze, kterou jsme tam potom s Michalem Hejčem odprezentovali a která měla potom obrovský úspěch a vlastně asi jako dodnes. Všichni to znají, všichni se mě na to ptají. Že stejně jako pro Tiesta bylo zásadní Adagio for Strings, ano, je to pravda. Tak pro tebe byla ta Vltava. Je to tak, ano. Použití jako základního momentu. Já sleduju tvůj Instagram a tam najednou registruju to, že Party si vyměnil za přírodu, za les a za psy. To je tvoje velký hobby a to já jsem vůbec nevěděl. Jo, tak je to konečně hobby, na který jsem si udělal už teď ve stáří čas, protože vlastně v té dřívější době, tak o tom, o čem jsme se teď celou dobu bavili, tak vlastně tam jako čas žádný volný moc nezbýval. Takže to je to. A já jsem třeba o těch psech jsem věděl, že ty mít budu vždycky, ale až na ně budu mít čas, protože pořizovat si psa a nechat ho doma samotného, to je blbost. Ano. Takže Počkej, k tomu nějak jako došlo, že najednou jsem si mohl ten čas vymítit na to a pořídit si pejska, začít se tomu věnovat, ten pejsek byl lovecký, takže jsem najednou se přes kinologii dostal jakoby i k myslivosti, vlastně. Jo, a vlastně pejsci jsou už dokonce 2, jsou cvičený, jsou jako cvičený, mají lovecký výcvik a no, používají na honu, chodí do lesa. Takže to je takový jako ale ty to bereš velmi vážně, jako to není tak, že máš psa a chodíš ho venčit. Ne. Ty jste v nějakém klubu, jsi kinolog, máte nějaké soutěže a je to jako navážno, je to opravdově. Tak když si nepořizuješ společenský plemeno, který je teda jakoby na to, aby ti dělalo společníka na gauči, nebo si s ním chodil ven, tak je asi škoda, jako když si pořídíš lovecký plemeno, s ním vlastně nedělat to, k čemu ten pejsek byl vyšlechtěný. Takže to bylo to, ten impuls první byl pořídit si toho pejska, ale pak když jsem zjistil, co vlastně by ten pejsek potřeboval, tak vlastně se začneš tomu věnovat a ono tě to tak nějak jako nabalí, vtáhne do té komunity a najednou zjistíš, že to je super, to je úplně vlastně něco jiného, než dělám, je to prostě naprostý relax oproti tomu chodit do klubu, být tam po nocích, pak být v přírodě a věnovat se těm zvířatům. Jako. Počkej, a neznamená to, že se spíš jako z DJ stává kinolog? Pořád si DJ tedy? No samozřejmě. Pořád si DJ. Není to tak, že pejsci překrali tu 30letou kariéru? Ne, já jsem tam. To ne, teď já jsem každý víkend skoro v klubech různě jezdím furt. Takže výborně. Jo. No a náhle do příštího roku, případně jak to máš teď a jak přemýšlíš o tom, co jsi dělal 30 let, jak to bude dál? Čeká tě něco, výhled na mejdany, na party v příštím roce? Případně produkci samozřejmě. Musím zaklepat, že teda naštěstí ten zájem pořád je a uvidíme. Já teď jako víme, jaká je situace. Takže situace je úplně jako růžová. Situace je vážná, nikoli však zoufalá. Tak, to byl takže jeden já si přeju to, aby se to nějak zlomilo a zase trošku jako se to rozjelo, lidi měli chuť chodit, měli na to peníze a prostě to začalo líp fungovat, než to funguje teď. No. Když půjdeme do budoucna na nějakou tvojí party, co ty vlastně hraješ v současné době? Protože těch stylů všichni jsme jako přijeli strašně moc. Jo. A teď aktuálně si na čem? Furt je to prostě nějaký tech house, až dneska prostě je zajímavý, jak se vlastně vrací takový ten zvuk těch 90kových
90kového trencu se vlastně vrací dneska jako do té nové produkce. Mladí to neznají, takže vlastně pro ně je to něco nového. A my, co jsme to slyšeli už v těch 90kách, tak si jenom říkáme, tak to už zase tady to tam jednou bylo. No, zase to budeme hrát. jo, takže ale mám rád tyhle ty věci, no. A samozřejmě se ty na Dance Extravaganza předpokládám. Samozřejmě. Ty jedou dál. Extravaganza jede furt, myslím si, že to je super, že vlastně Evropa 2 tady tu věc dělá ji už strašně dlouho a furt funguje, takže skvělý. Já si budu přát, aby úplně ty pejsci, byť to nemyslím nějak špatně, aby úplně nezvítězili a úplně nepřekryli jako to, že jsi DJ, protože to vždycky fungovalo skvěle. Moc ti děkuju za to, že jsi dorazil a přeju ti druhou Vltavu, další Creamfieldy a ať je tady ta 6. vlna, ať to zase jede. Moc díky. Já moc děkuju za pozvání a snad se to všechno vyplní, co jsi říkal. Děkuju, Michale.